Tak, dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na dnešním trading roomu, obchodujeme Nasdaq. Měli byste už vidět teď naši platformu. Trošku se neděste, tak jak jsem říkal, že probíhá stále jaksi testování toho systému, plus ještě jaksi dostavba nějakých dalších filtrů a podobně, takže teď zrovna je tam teda těch čar nějak příšerně moc, ale to si vůbec nevšímejte, protože ty určitě budeme postupně likvidovat, takže některý z těch starých indikátorů už úplně vyřadíme. Máme tam ještě v práci ty nové, jak jsem řekl, že de facto ten systém by měl reagovat na kulatá čísla, SR zóny a případně na institucionální objednávky, který ale je dost problematický tam zakomponovat, takže na tom se teprve programátoři na tom pracují, takže to ještě bude určitě nějakou dobu trvat. Takže zdravím. Jo, tady píše pan Petr, asi stále nastydlí. No, hlavně se omlouvám, myslím, že slyšíte asi ten chrapot strašný, protože jak jsou ty změny počasí, tak mě to nějak tady trefilo a opravdu teda je to hrozný, že asi třetí den, takže jako u mužského je to vždycky vážná choroba, takže je to jasný, takže pozor na to. Takže budu se samozřejmě snažit, abyste mě slyšeli, ale trošku musíte tadyhle to omluvit. Takže aktuálně máme tam teď Nasdaq. Víte, že jsme ten náš systém jsme de facto jsme ho testovali na DAXu. Já teď jsem se skočil zpátky do toho Nasdaqu, protože tím, jak tam děláme ty úpravy, tak samozřejmě snažíme se, aby to prostě šlo jaksi pro oba ty systémy. Vidíte, že teď jsme de facto už po otevření, teď nám právě otevřel Nasdaq, tak nám tady začal vytvářet příležitosti k obchodování a prozatím nám tady ukazuje short. Jednu příležitost jsme měli tady, tady nám nevyhovoval jeden filtr a sice nevyhovoval nám tady ten chikou span, který jsem tam nechal ještě zařazený, vyřadil jsem ten mrak tady, protože ten se ukazoval jako relativně zbytečný, ale ten chikou span byl docela užitečný, ten tam jako dokázal docela odlifrovávat ty obchody. Máme tam teď ještě zařazený některé další filtry, který úplně tady nevidíte, já mám ještě puštěný tady vedle, ale prozatím je nebudu nějak úplně, abych vás nemá, tak je nebudu tady s nějakým způsobem jaksi uvádět, ale každopádně měli by potom přispět k tomu, že de facto dovolí vlastně ta pravděpodobnost toho dobrého obchodu se výrazně zvýší. Víte, že i tak jsme tu úspěšnost měli relativně velkou a podobně. Jo, tady ještě píše tykový jedák, ten jsem tady nepřepnul, takže to si přehodíme taky. Jo, super. Jo, super, tak tady nám to, sice jsme nedostali potvrzení tady ten pullback nám to nesignalizovalo, protože nebyl, ale už to bylo 15:30, ne? Nějaký strašně. Jo, to bylo akorát 15:30. De facto tady ten obchod jsme mohli zrealizovat, ale nedovoloval nám to ten chikou span tentokrát, teda pro změnu zase. Jo, měli jsme tady signalizaci shortu, signalizoval nám ten short de facto, jak teda náš ten SDL, tak tadyhle ten další indikátor, který je tady úplně nově, to je tadyhle ta čára, je taková trošku jako podivná, ale myslím si, že reaguje ještě líp než ten SDL indikátor. A plus tady mám ještě potom jeden indikátor, který je tadyhle v tom okně společně s impulsem MACD, ale ten zatím tady nebudeme uvažovat, ten zatím necháme tam běžet. Je to byl docela dobrý obchod. Já jsem do toho chtěl jít už tady, ještě vlastně před otevřením Nasdaqu, ale tak, protože tu signalizaci de facto tady toho obchodu jsme měli už od tadyhle té svíčky toho shortového, jo? Vidíte to.
Tak, teď nám to zařadilo vlastně teprve teď ten obchod. Se podívám, na jaký to máme hodnotě. Jo, jsme nějaký 110, 104, to jsme přesně na 18 000, to zase na kulatém čísle. Jo, ale uvidíme. Máme tam pořád v rámci toho našeho testu jenom to žádná celá 0,1 lotu, jo, nemáme tam nic extra, protože prostě necháme to testovat jenom na tady těch nízkých hodnotách. Nic, já to zavřu, co mi to teda zavře, to není možný. Jo, tak jsme ho zavřeli konečně. Už jsem tam měl jeden obchod z rána tady, takže teď jsme aktuálně někde na jakoby přes 0,5% zisku, ale vidíte, že ta signalizace tady, která nám jakoby vychází, tak se zdá, že je ještě jakoby pravděpodobnější než předtím, když jsme měli ty varianty signál na více signálů na segmentu SDL a podobně. Bereme teď stále jenom ten první signál na segmentu SDL, ale k tomu máme zahrnuty ještě ty další indikátory. Tady ten indikátor má docela zajímavé vlastnosti a doufám, že do příště je tady prozkoumám. On by měl v zásadě i dobře identifikovat, kam si jít pro take profit. Jo, tadyhle z toho mě to sice vypadá, že ten take profit by měl být až někde hodně nízko. Já si myslím, že to asi nebude tak úplně pravda, to takhle malinko přitáhnu. Jo, minimálně tady máme před sebou pivot, který by nám ten trh asi mohl zastavit, ale uvidíme. Jinak upozorňuji, že tadyhle ten týden je poměrně dost dramatický. Máme tady spoustu významných událostí. Budeme tady mít ve středu především inflaci ve Spojených státech, CPI ve 14:30. Potom tam bude večer minutes z posledního zasedání americké centrální banky a ve čtvrtek bude zasedat Evropská centrální banka, kde teda nejspíš zůstanou ty úrokové sazby nezměněný, ale samozřejmě už by mohla Lagardová něco naznačit, jak by se ty trhy mohly, nebo jak by se ta sazba, nebo kdyby se mohla ta sazba začít upravovat směrem dolů. Asi jste sledovali výsledky non-farm payrolls teď z konce minulého týdne vlastně zpátku, které dopadly lépe oproti očekávání. Takže je vidět, že ten americký trh práce je hodně silný. Na druhou stranu to vyvolalo hlasy právě amerických centrálních bankéřů, kteří už de facto začínají korigovat ty své názory, kolikrát je a jestli vůbec, teda někteří dokonce, jestli vůbec by mělo dojít k těm katům, tomu snížení úrokové sazby, už se ta pravděpodobnost, že to bude v červnu, se už výrazně snížila pod 50%. Takže ty původní předpoklady, že dojde ke třem katům ještě do konce letošního roku, tak už se to výrazně snižuje a zdá se, že možná to bude ještě výrazně nižší. Uvidíme, jak to bude pokračovat, protože trh práce je velmi silný, růst mest je taky poměrně silný, rostl zhruba 4%, takže tam to jsou všechno sice příznivé data z hlediska ekonomiky, ale z hlediska boje proti inflaci jsou to samozřejmě proinflační záležitosti. Tak necháme si teď kontejner na zdav, ten už nám tady jaksi udělal tu svoji práci. My samozřejmě do toho můžeme vstupovat znova do toho trhu. Já jsem do toho tady nevstoupil, protože
už se začalo zdát, že by ten trh se mohl začít otáčet, ale víceméně měli jsme spíš věřit tomu, že si bude chtít otestovat ten pivot tady, jo, což by nám dalo šanci vlastně zrealizovat nějakých, kolik mě to neukazuje, jo, zhruba 25 pipů tady až do toho hlavního pivotu, takže to jsme skoro mohli využít, ale nevyužili jsme. Se podívám na dna, podíváme se na DAX, jak se chová DAX. Ten nám dával teď taky šanci tady krásnou na obchod, vidíte to, teda do longu, teda oproti Nasdaqu. Musím asi restartovat počítač, protože vůbec nereaguje na myš. Jo, měli jsme tady krásný obchod, tady pending order, buy stop, posun, vstup, krásný obchod tady. Tak nic, poprosím, pište mi tady vaše dotazy ještě, k tomu, jestli k tomu nějaké máte. Já si pokusím samozřejmě zodpovědět. Máme tady teď nastavený, ne teda na DAXu, já jsem nechtěl, aby to běželo souběžně, ale na Nasdaqu máme tady ten náš systém EA Leg Pull Trader 1.0.1, to je vlastně ta pokročilá varianta toho EA Leg Pull, který už si sám posouvá ty obchody. Ale máme to nastavené jenom na jeden obchod na segment. Jo. Vidíte, že zrovna teďkon, jakoby tady v té sekvenci, by nám to zřejmě dalo těch obchodů víc, pokud bychom do toho dovolili obchodu vstupovat dříve, už před, de facto před otevřením Nasdaqu, tak už jsme tady měli jeden dobrý obchod, druhý dobrý obchod, třetí dobrý obchod, čtvrtý dobrý obchod. A teď by se nám tady rýsoval pátý. A otázka, jestli samozřejmě to bude personál. Teď už se nám začíná tady ten indikátor obracet a proti tady tomu indikátoru opravdu nemá příliš cenu jít. Jo. Ten reaguje citlivěji než ten slow direction line. Pan Rostislav píše, ten zeleno-žlutý i žlutá křivka je jaký indikátor? No i to je právě jako ta jedna varianta, já ho zatím nebudu tady zveřejňovat, poprosím ani mého spolupracujícího pana docenta, jestli tady je, tak aby ho taky nezveřejňoval prozatím, protože zatím ještě potřebujeme nějak upravit, takže zatím ještě vydržte, já ho samozřejmě ukážu, až na to přijde čas. Zatím je to opravdu ve fázi testu. Je takový hodně zajímavý, protože třeba tadyhle ta fáze, teď když je takhle nahoře, ukazuje short, jo. Když to, když je, jakmile je takhle dole, tak ukazuje long, tadyhle odsaď, jo. Takhle se tak zajímavě jakoby překlápí. A docela má ještě i jiný vlastnosti, který právě potřeba ještě doskoumat a myslím si, že by mohl být docela úspěšný. Tak, teď se nám tady by mohl začít indikovat long v obchod. Nevím, jestli tomu úplně věřit teď, ty trhy jsou takový hodně na to. Počkáme, jestli nám to vyhodí, vlastně začíná se nám obracet ten segment SDL, jestli se nám vytvoří tady pullback, tak by nám ten systém sám měl do toho pullbacku stoupit a uvidíme, jestli to bude pravda nebo ne. Každopádně v rámci toho testování, jak jsem teď zkoušel, víte, že jsme to měli puštěný vždycky několik dní na nějakou variantu. Dělalo to relativně dobrý výsledky. Samozřejmě vždycky se tam třeba jednou za pár dní se objevil ztrátový den. Ale ten ztrátový den, jak jsem vypozoroval, tak ten byl vždycky spíš kvůli tomu, že jsem to prostě nechal, zapnul jsem to ráno a nechal jsem to běžet až do večera. Když jsem potom kontroloval ty jednotlivý obchody, tak bych prostě do toho určitě
určitě bych to nenechal takhle. Byla tam třeba řada v obchodu, kdy ten trh si šel, my jsme tady měli nastavený 20 pipů stoplo, 20 pipů take profit jsem měl, teď tady mám 30, jo, jenom protože to zastavujeme sami. Ale opakovaně si to sáhlo třeba na 18, 17 pipů take profit a vrátilo se to a propadlo to do stop lossu, jo. Takže to samozřejmě při dozoru tadyhle to už to vlastně de facto nepřipustíme a v zásadě všechny ty dny by končily v plusu, ale ne třeba tak dramatickým plusu, jako že nám to dělalo 1 až 2 % za den, ale skončilo by to třeba 0,5% plusu, jo. Jsem opakovaně říkal, tady to není to žádný svatý grál, je to prostě systém, který vyžaduje zkušenýho tradera, který to prostě dozoruje a realizuje tam ten svůj profit a prostě když už z toho máte dost, tak prostě ten systém vypnete a jdete dělat něco rozumnějšího. Tak, super, máme tady pullback, ale pozor, zase nás to nepouští do toho pullbacku z jednoduchého prostého důvodu, že ten chickou spe nás tady do toho nepouští. Ale můžeme zkusit teď udělat jednoduchou věc. Já to zkusím. Zkusíme to jakoby mimo program. Já to dám už tady rovnou nad ten Omnia Remote, který máme tady v tom okamžiku. Který nám vlastně jaksi vypočítává high té svíčky, která se tam vytváří. Ten systém docela dobrý v tom, že on vám zaprvé vám jakoby obchoduje sám a za druhý vy do toho prostě můžete klidně vstupovat s těmi svými názory a s tím při svým přesvědčením, jak ten trh by se asi měl chovat. Jo. Tak víte, že se nám tady začíná trošku zvedat. Já ho posunu na to high. Jo, tak super, víte, už jsme v trhu teďkon. Zatím nám všechno jakoby indikuje, že ten trh by, že by ten obchod by měl být v pořádku. Jo, nemusíme samozřejmě držet nějak extrémně dlouho. Tak, teď už nám šel proti nám. Když si udělal docela nějaký, tak byl to minimální profit samozřejmě, ale v rámci skalpu jsme to mohli vybrat, bylo to 5 pipů. Ale nechali jsme to. Pořád nám to indikuje, já se můžu podívat i tady. Jo, i tady nám to indikuje pořád long obchod, jo. Jaký jsme hodnotě? Jo, teď jsme akorát 1800. Tak to je přesně ono. Já vždycky bohužel nevidím na tu stupnici, protože mi to tady kreje ta kamera, takže si to vždycky všimnu pozdějic. Necháme ten trh si tam asi šáhnout znova, zavřeme ho. Tak, super. Jo, já jsem ho zavřel, vybrali jsme krátký scalp z toho. De facto už máme vybráno 86 korun jakoby na 10 tisíc, to znamená, už jsme prakticky téměř na 1%, jo, 0,86%.
ten risk náš, jak už jsem tady říkal, pro ty z vás, kteří tady nebyli, je malinko větší než při tom našem standardním obchodování, když jsme obchodovali na celý účet. Teď jedeme test, jo, jedeme test, žádná celá 0,1, jako kdyby jsme tady měli jenom 10 000 českých korun. To znamená, ten risk náš na jeden obchod je zhruba asi procento. Jo, tady mám nějaký dotazy. Tomáš Minster, bude ten indikátor volně ke stažení nebo je spoplatně? Ne, bude volně. Tady ten indikátor bude volně, jako určitě bude. Pokud jako ho začleníme do toho základního EA leg pool 1.11 nebo 12, kolik už to je, tak bude určitě zdarma. To dostanete zdarma tadyhle to a to. Pan Vladimír se ptá, jaké pravidlo držím u toho chikou span. Ten, u toho držíme standardní pravidlo. Chikou span musí být v případě longu nad trhem, v případě shortu pod trhem. Jo? Takže teď by nás to třeba, vidíte, že nás to de facto pouští do longu tady, jo? Protože ten trh už byl, no, byl sice tady, takže asi úplně nad trhem nebyl, ale řekněme, no, takže byl v trhu jakoby, jo. Každopádně nesmí být v tom případě toho longu, nesmí být pod trhem. To je případ tadyhle toho, tady by nás to třeba mělo pustit taky do vlastně do longového obchodu, automaticky, že jo, tady. Jo, ale vidíte, když se na to podívám, 26 svíček zpátky, pokud by mě to teda ta myš fungovala. Strašný. Nevím, co to je. Jo, vidíte, 26 svíček. Bylo tady, byli jsme zřetelně pod trhem, proto nás to nepouštělo do longu. Teďkon se nám to překlopilo a ten obchod se nám sám zrušil, jo. Vidíte to tady, tady ten zrušený obchod, jo. Ten se nám sám zrušil, protože přestali platit ty podmínky a zřejmě to byl právě ten chikou span, jo. Vidíte to tady, jo. Pullback sice tam samozřejmě stále je, ale chikou span vám přestal fungovat tady ten filtr, takže ten obchod se sám od sebe zrušil, což je velmi šikovný, že nemusíte jakoby na to sami reagovat. Tak já se zpátky vrátím do toho našeho trhu. Víte, že to testování je hodně dramatický. Já jsem těch předchozích dne, jak jsem vám reportoval ty výsledky, ty byly právě většinou jakoby z toho, že jsem tam udělal nějaký základní nastavení. Napřed jsme dělali vlastně jeden obchod na jeden segment. To, jak jsem říkal, tak to v začátku fungovalo dobře. Udělalo nám to de facto bez dozoru asi zhruba 11% za 7 dní. Pak to teda mělo jeden den ztrátu. Pak v té další fázi jsme testovali jenom jeden signál na jeden obchod na jeden segment. To udělalo taky asi 4% za 2 dny, takže to vypadalo docela slušně, ale prostě došel jsem k závěru, že opravdu to takhle nemůže fungovat. Jo? Ono pak to začne, pak se tam objeví speciálně v rámci toho vyhlašování makrospráv, se tam objeví prostě trh, který je vyloženě úzký boční trend, kde má rozpětí toho bočního trendu je nějaký 20-25 pipů a tam vám to prostě začne sekat ten účet na kusy a nemá to cenu opravdu. Tady v tom případě byste do toho normálně přece nelezli, že jo, když to ten automat samozřejmě tadyhle tu informaci jakoby nemá ještě, takže prostě do toho leze a leze do toho opakovaně a seká tam třeba ztráty, jo. Takže z našeho hlediska, pokud bychom i tak do toho šli, protože máme tady relativně, de facto všechny ty signály nám napovídají, mimo teda toho chikou span, který se nám tady nějak, nám to přestal prostě indikovat, tak de facto, kdybychom vzali tadyhle ten pullback, který je jasný, že to je pullback, že jo, tadyhle, tak tady bychom vstoupili do trhu a měli bychom prostor zase na krásný obchod tady, jo. Vidíte, že ty breakouty pullbacků jsou opravdu velmi, velmi,
si pravděpodobný a dávají vám šanci zaprvé minimalizovat tu vaši ztrátu. To je strašně důležitý a de facto to je vlastně to nejdůležitější, co musíte dělat. Minimalizovat vaši ztrátu. Jo. Nic jiného de facto nemusíte dělat. Jenom minimalizovat tu ztrátu a ty profity pak přijdou sami už. No, hezký, tady nám to docela uteklo pěkně, ale vidíte, že i tak bychom měli tady docela slušný profit. Slope Direction Line nám pořád drží barvu, ten nám pořád ukazuje long tady. Tadyhle náš indikátor novej, ten jaksi vzdaluje, to znamená, ta pravděpodobnost stoupá toho obchodu. Co jsme tady měli předtím, tadyhle to je ten nový indikátor, který tady máme. Jsou tadyhle ty dvě čáry, tadyhle ta červená a černá. Trošku podobný indikátor, který je založený na MACD taky, ale má trošku taky malinko jiný vlastnosti a podporuje taky de facto jakoby vstup do obchodu. Vidíme, jestli ho tam nechám nebo ne. Takže ten nám ukazuje taky de facto long tady. Takže mohli jsme do toho klidně i jít. Pan Petr se ptá, dobrým se ptát, jestli je v plánu Expert Advisor bude i na MT5, no zatím ne, jako to spíš víte, co záleží, to samozřejmě na jako na vaší poptávce, že jo? Pokud ho tam většina z vás bude chtít, tak samozřejmě ho jak si přeložíme, jo? Tam jsou na to překladače a dá se ten systém přeložit a samozřejmě následně upravit. Dá se třeba přeložit i na ten náš C-Trader, že jo? Který nabízí taky Purple Trading, jo? Takže to se dá všechno udělat, jako není to akorát o práci i o práci programátora a o tom, jestli se to vyplatí nebo nevyplatí. Takže samozřejmě pro jednoho to asi nemůžeme dělat, ale jakmile by o to byl nějaký větší zájem, tak samozřejmě do toho půjdeme. Tak jsme zase na 1800, přesně tady vidíte, že se nám to tady motá. Tak, já jsem tam zařadit takhle to a než jsem to stačil říct a dát tam ten pokyn, tak už nám to tam skočilo. To znamená zase vstup, posun a sem. Jo, nemáme splněný jakoby pullback, ale to nevím, proč ten pullback tady je. Musím trošičku asi hnout myší, nevím, co s ní je. Jo, tady ještě k tomu, Štěpan Petr, ještě, no mně jde o to, že žádné prop firmy nenabízejí už MT4. Jo, jasně, no. No, tak jasně, že jako nenabízejí opravdu, to se dost divím, ale asi máte pravdu, já jsem to teda teď nějakou dobu vůbec nesledoval. Takže klidně, jako pokud mi sem napíšete nebo napíšete maily na info@edukvan.cz, že prostě byste všichni si přáli MT5, tak,
tak se domluvím s Jardou a přeprogramujeme to samozřejmě. Jo. Nejprve teda zjistíme, jak moc je to komplikovaný, ale myslím si, že ten jazyk je tam hodně podobný. Takže zase to je nějaká varianta MQL jazyka. Jo. Takže kdežto tadyhle pro C-Trader je nějaký C-Sharp, to je trošičku malinko odlišný jazyk, ale taky to prostě není. Jsou, samozřejmě dá se to přeložit prostě i z jiných jazyků. Je to akorát trošičku o zkušeným programátorovi, což si myslím, že Jarda je, takže tadyhle to by udělal během chvilky. Jo. No prosím, a tady mám hnedka, jo, pana Petra, ještě necháme MT4. No tak on by MT4 by běžela souběžně s tím, že jo, jakoby, jo, pořád, takže to by pořád ještě běželo. A teď se nám ten trh tadyhle dostal opravdu už jako od toho kulatého čísla 18 100. Myslím, je teda otázka, jestli ho nebude chtít spíš jakoby znova retestovat. To si myslím, že je docela možný, že si bude testovat znova tu hladinu 18 100, bude provádět takzvaný ten retest. A teď zkusím dát jenom tady náš vstup, jestli nás to vynese trošku vejš, s tím, že bychom ten obchod zase hnedka zavřeli. Tak, teď jsme si otestovali 1800. Pokud dojde k odrazu, tak už ten trh by se opravdu potom posouval trošičku vejš. Tak nám to vidíte, tak nám to tam skočilo docela svížně. Jsem na matku, je podívám, co tam je dneska. Myslím si, že dneska tam není žádný. Máme pondělí, že jo. Jo, teď už jako z hlediska americké data podobně už tam není nic. Já tady zavřu rychle další scalp jenom. Jo, vidíte, že určitě bychom se mohli dočkat toho, že prostě ten trh bude výrazně vejš ještě, ale i tak de facto po dnešku jsme 1,15%. Jo, pokud teda zachováme ten money management přenesený de facto na ty naše podmínky. Jak víte, tak my jsme obchodovali tady na tom našem účtu jakoby jenom vůči milionu. Tady to je nějaký profit, který pořád ještě nevybírám, tak ho ještě vyberu nějak už v dolední době asi. Ale srovnáme to na nějakých, kdy budu potřebovat, ale uvidíme, tak nějakých 1 100 000 třeba. Pořád budeme obchodovat jako proti milionu a neobchodovali bychom půl lotem, ale jedním lotem. To znamená, že aktuálně po tom dnešku bychom byli profitu 11 521 korun. Jo, což si myslím, že na ten den je docela slušný. Přestože ten trh se chová tak, jak se chová, že jo, ale docela ty signály, jsem s nima spokojený, musím říct, já jsem spokojený i s tou stavbou tadyhle, co se nám tam podařilo začlenit, tadyhle ten jaksi indikátor, který trošku má lepší předpovídací schopnosti než ten slow direction line, uvidíme, jestli ho tam necháme, nebo jestli rovnou to překlopíme na tadyhle ten indikátor další.
tak aby jsme tady neměli nějaký šílený zmatky v čarách a nechali si to trošku ten trh jakoby jednodušší. Víte, že Ichimoku jsme víceméně opustili, nebo respektive z hlediska toho mraku, nechali jsme si tam jenom Chikospan, tady ty ostatní indikátory VQ prakticky vůbec, ten je vyloženě opožděný, ten můžeme rovnou zrušit a ten impuls MACD taky nejsem úplně jistý, jestli nám to signalizuje, jak vidíte zrovna, teď nám ukazuje, že ten trh je jakoby v bočním trendu, prakticky by nás nepustil do toho obchodu vůbec, jo? Tak proto taky vidíte, že my se do toho obchodu nedostaneme. Já ho mám teď aktuálně vypnutý, ten impuls MACD, ale nevím, no, jako moc se mi zase nezdá, že by úplně byl tak úplně ideální. Jo, tady ještě píše pan Petr, aspoň zjistit u syna, kolik by to stálo překopat na MT5. Já se určitě na to zeptám dneska, jo, nezeptám, dávám určitě ohledně toho zprávu, abyste tadyhle tu informaci měli, jak moc to pro vás prostě je zajímavý. Já vím, že řada z vás by chtěla tady ten systém určitě využívat právě u těch prop firem, což si myslím, že samozřejmě půjde a bude to určitě výborný, ale znova musím velmi důrazně a tiskacími písmeny upozornit, jako není to, že to ráno pustíte a večer to vypnete a za dva dny budete mít jaksi tu výzvu splněnou, jo, to ani náhodou. To opravdu to je o tom, že prostě to musíte ten trh dozorovat a jakmile se vám to prostě přestane zdát, tak samozřejmě jako jít jakoby z toho trhu a prostě dát radši to vypnout a nechat to bejt, jo, protože jako musíte být opravdu přesvědčení na základě i ty své osobní zkušenosti a nakoukání toho trhu, že ten trh opravdu jde tam, kam jde. Jak už jsem říkal, to je jedna z těch výrazných podmínek pro tadyhle ty systém je, že ten váš odhad z toho budoucího pohybu trhu musí být z nějakých 85-90% pravdivý, jo, musíte prostě ten trh mít jakoby nakoukaný, vědět, kam táhne, jo, proč tam táhne, co se děje a tak dále, jo, bezva. Jo, a tady je poznámka pana Petra, jo, to je podstatný, to chce zjistit. Píše pan Petr, akorát se mi zdá, že na ovo.cz nejsou renko, nebo respektive rangebary do MT5. Aha, tak to nevím. Každopádně ty zdroje rangebarů můžou být různé. Já jsem tady jako nabízel vám to ovo, protože sám to mám tam odsaď, ale upřímně řečeno nemám z toho vůbec nic, jo, to akorát, že ten pan, vypadlo jméno, který je autorem, tak mě to dal zadarmo právě, protože děláme takový webináře, takže jako asi tušil, že prostě to teda budu díky tomu nabízet, ale nemám z toho vůbec nic. Ale je to prostě šikovný, tam jako mám to už x let od nich a pohodě, takže i proto jsem to nabízel. Teďkom pozor, viděli jste, že nám to signalizovalo na první signál, na tady ten segment, do longu, v zásadě to splňovalo všechny podmínky, obrátil se nám ten segment dolů a automaticky to zrušilo ten obchod, jo. Takže vidíte, upřímně řečeno, už tadyhle ten indikátor, ten předchozí, který máme, ten nám signalizoval dokonce ještě, no, prakticky stejně, no, malinko jsem ho přechválil, ale de facto reaguje stejně jako ten slope direction line, jo, takže de facto zrušil se stejně rychle. Jo, takže já vám zkusím, každopádně vím, že kolega Venca Husník má ty rangebary od někud jiná, tak já se s ním zkusím domluvit, aby mi když tak dal odkaz, odkud se dají koupit. Myslím, že dokonce je má zdarma, tadyhle ty moje přes ovo.cz, ty jsou placený, ale není to nic převratného, stálo to myslím asi 34 euro. Takže a celoživotně, že jo, celoživotní licenci na ty rangebary. On to možná má od něka zdarma, já věřím tomu, že to zdarma určitě někde bude, takže to zkusím od něj zjistit, kde by to mohlo být i na té MT5, já už to tady rovnou píšu. Rangebary. Jo. Já.
Jo, a tady píše pan Slavomír, FTMO má MT4, Fintokej má MT4, no to já si právě myslím, že jako já jsem se spíš setkal s tím, že většina jich má. Pan Marek píše, že zdarma jsou v Ctradu, to víme samozřejmě, ale jako pro Ctrader tady ten systém naprogramovaný nemáme. Jo, a tady pan píše o tom, podívejte se na srovnání a hodnocení brokeru na FX3.cz, většina nabízí MT4. Já nevím, jestli to srovnání, ale není nějaký starší už, jo. Jo. Evertrader má také má MT4. Jo. Já si myslím, že s tou MT4 ještě vystačíme nějakou dobu. Víte co, já už tadyhle ty první hlasy ohledně MT5 už byly někdy od okolo roku 2008, jo. Takže vím, že tenkrát jsme se toho všichni děsili, protože tam zaprvé tam měli nějaký takový varianty. Zaprvé nemohl se tam jaksi realizovat hedging jako dvě pozice na stejném instrumentu proti sobě, což teda úplně řečeno jako je blbost, že jo? Ale ta řada z vás má možná jiný názor. Já se omlouvám za ten svůj, ale myslím si, že odebírat dvě pozice proti sobě jako není příliš efektní, že to akorát to jako oddálí ten problém, ale vím, že třeba kolega Husník na to má strategii, jak mu to nechci nějakým způsobem tady, to a má to nějak vymyšlený, takže jemu to asi funguje, ale obecně jako všichni víme, že tadyhle tom kroku sahají tradeři v okamžiku, kdy jdou do ztráty, teď už se děsí toho, nechtějí to zavřít, no tak si otevřou proti pozici, že jo? A podle mých zkušeností hodně málo traderů dokáže ten spread, který vám vznikne mezi tou long a short pozicí, tak ho jakoby snižovat. To už se opravdu, aby ten trader byl jakoby hodně, hodně šikovný a dokázal to, protože většinou naopak se vám stane, že prostě do toho jdete a spíš si ho ten spread jakoby rozšiřujete. Jo. Takže prostě jdete a nakonec vám stejně nezbyde, než to vlastně zavřít. Jo. Takže jako z mýho hlediska to příliš velký efekt nemá, ale nechám to na vás, tady do toho nechci nějakým způsobem zasahovat. Tak to byla jedna věc, kterou ten tehdy teda ten MT5 neměla, možná, že teď už to má. Pak to mělo takový ten efekt, že platilo tam to pravidlo FIFO, jestli to neznáte, je to first in, first out, jo. To znamená, ta pozice, vy jste třeba dělali, já nevím, vytvářeli jste nějakou pozici, jste si jako budovali, to znamená, jako byste ji ředili, že jo, když to takhle přeženu. No, ale nakonec vlastně jste nemohli zavírat třeba ty pozdější pozice, které už byly plusové, ale museli jste napřed zavírat tu první, tu ztrátovou, jo, takže to bylo taky taková, jako v těch prvních pravidlech NT5, tadyhle to bylo, no, myslím, že už teď je to snad jinak, no, ale každopádně to byly věci, které dost ty tradery děsily, takže nikdo se do toho, jakoby, nechtěl úplně pouštět, jo. Tak, víte, že ten trh má jako docela tendenci se nám vracet. Dostáváme zase teď signál jakoby do longu. Já si myslím, že máme se, kde máme. Tady máme Chicago Spen, který je trošku takový pro nás problematičtější. Jo. Bezva, jsme tam teď. Já tam dám ještě teda jeden obchod. Máme si ho tady nad ten Omnia Remote, to znamená vypočtený high tadyhle té svíčky, které se nám samozřejmě během té tvorby té svíčky posouvá, ale my si díky tomu můžeme prostě posouvat ten náš vstup, pokud teda nemáme toho tradera, že jo. My ho tady máme, ale nám to tady do toho obchodu, jo, vstoupilo nám to, pardon, aha, tak my tam jsme teď jakoby dvakrát, jsme tady, já můžu tam ten náš obchod zrušit, ten náš je ten nižší, že jo. Ale bože, já to kliknu a nic. Tak. Takže necháme ho schválně, jestli se jakoby urodí taky takhle. Tak vidíte, že nám automaticky se nám ten obchod posunul nad high tady té svíčky. Tak, teď tam tady začíná trošičku problikávat jakoby takový nerozhodný systém, jakože už, jo, tady jde ta hnědá, nebo ona je taková do červená, nebo co to je. A už značí, že ten trh by se mohl začít obracet. Ten slow direction line zatím nám na to nereaguje, jo, takže uvidíme, když tak to prostě zavřeme tady.
Jo, a bude to už poslední obchod tadyhle, teď tady té seance. Tak, máme posunutý obchod tady. Ale už se nám... Jo, teď jakmile se nám dokreslí tady ta svíčka, tak by se nám ten obchod zrušil, jo. Pokud se nám nepřeklopí ten slope direction line, jestli nám zůstane de facto tady červený, tak jo, takže já už ho asi zruším, aby jsme to úplně nedráždili. Tak, vidíte, že ten výsledek dnešní, myslím si za tu hodinu, co jsme tomu věnovali ten čas, měl jsem tady sice jeden obchod vlastní, ale ten byl vloženě malej. Se omlouvám, budu muset trošku restartovat, prostě to je absolutně pomalý, nevím, co se děje. Jo. Takže vidíte, že ten de facto během tady té hodiny jsme dosáhli profitu zhruba 1%, což si myslím, že je docela slušný. A kdybyste takhle pokračovali ještě pár hodin, tak si myslím, že samozřejmě ten profit můžete výrazně zvýšit. Bezva, bezva. Já se s váma loučím, tady systém vypínám, protože musím dělat něco jiného. A každopádně určitě vás pozvu zítra na náš webinář Fundamenty, který teda ještě budu mít já sám. Petr je stále, jak už jsem tady opakovaně říkal, na své velké cestě po Ázii, takže nevím, kde teďko ne, prostě všude možně projíždí Japonsko a prostě dělá velkou okružní cestu. Takže to si myslím, že je naprosto úžasný a samozřejmě mu tiše závidíme. takže to si myslím, že je bezva. Takže určitě třeba pak by mohl něco vyprávět, že bychom mohli v rámci našich fundamentů a v rámci toho, jak to vypadá v Číně, takže by Petr mohl zařadit nějaké své vlastní poznatky, jak to tam vypadá a podobně. Takže to bude určitě velmi, velmi zajímavý a bude tady už zhruba ještě asi dvakrát to budu mít já, a potom už to bude mít zase opět Petr se mnou, takže se na něj můžeme těšit. Takže to bude ten zítřejší webinář Fundamenty. Ve středu potom připomínám, že máme opět Purple Trading Club, takže ti z vás, kteří by ještě měli chuť se zúčastnit a tam se přímo setkat s námi, s mými kolegy, tak určitě tam ještě je prostor, takže se zkuste přihlásit, kdo by chtěl přijít a podobně. To bude ve středu. Upozorňuji, že samozřejmě ve středu už začínají potom ty významnější fundamenty. Máme tady ve středu Consumer Price Index ve Spojených státech, to znamená inflaci, kde se očekává mírný pokles té inflace, což by bylo příznivé oproti tomu, jak to bylo minule, že víte, že to bylo relativně šokující, že inflace naopak stoupla, což právě trošičku jaksi rozhodilo ty prognózy, jaký byly. Bude tam mluvit bude tam mluvit člen amerického Fedu Bowman, budeme tam mít ještě ropné zásoby a hlavně teda večer ty minic posledního zasedání a ve čtvrtek potom samozřejmě velmi důležité zasedání Evropské centrální banky, na tiskové konferenci bude mluvit Lagardeová, takže určitě se vyplatí poslouchat a ten trh na to samozřejmě bude reagovat a samozřejmě bude reagovat na nějakou změnu té prognózy, jak co se očekává a je docela pravděpodobné nyní, jak se ta situace vyvíjí, že Evropská centrální banka by dokonce mohla snižovat ty úrokové sazby rychleji nebo dříve než americký Fed, takže uvidíme, jak na to, takže stále nám ty trhy dávají nějaké překvapení a nenechávají nás v klidu, jak vidíte. A to je dobře. Super. Mějte se všichni krásně, držím vám palce. Budu se těšit na zítřek, na Fundamenty v 17.30 a případně i na setkání na Purple Trading Clubu. Takže mějte se krásně a obchodujte opatrně. Naschle.